Je tam! Jo, ten maká. A přes den. Jo! Tak tady ho máme, vrcholového predátora našich vod. Jedním z nejdůležitějších smyslů, který smet využívá k detekci kořisti, je schopnost hydrodynamické detekce. To zkráceně znamená to, že sumec je schopen díky specificky uspůsobeným buňkám ve vodě rozeznat i ten sebemenší pohyb, a to v naprosté tmě. A právě proto my rybáři často slunce ulovíme právě v noci. Pojď se ukázat našim fanouškům, chlape. Jo, to je krásná ryba. Půjdeš domů, chlape, díky, že jsi zabral. Krása!